Jednou s ním prohrál, to bylo hned na začátek turné v Oberstdorfu. Neznáme sílu ani směr větru, jen můžeme věřit ve zdar tohoto pokusu. Mělo by to být za 130 metrů. S Maťasem Županem a Davidem Jiroutkem na technice. Především na nájezdovém postavení, na změně těžiště a na dynamickém odrazu. Držme palce, Jakub Janda bojuje o 3. vítězství v sezóně a po 11 letech o vítězství českého skokana na domácí půdě. Je to daleko, Jakub Janda je vítěz! Je to jasné, Jakub Janda letěl ke 140, 141. Skvělé body, Ahon nenaporáží o 5 bodů a 4 desetiny.